škrty, které se dotknou nejen školství, ale také Akademie věd? Ty jsou velmi neuvážené a podle mého názoru krátkozraké, protože Akademie věd je skutečně nejvýznamnější a špičkovou českou institucí v oblasti vědy a výzkumu, která snese mezinárodní srovnání. Mimochodem platí tam číslo, že asi z 19% vědecko-výzkumných pracovníků dělají 37% mezinárodně uznatelných výsledků české vědy, což mluví samo o sobě. Naše Akademie věd je přitom velmi úsporná, protože má z institucionálního financování, tedy z těch přiznaných peněz na provoz veřejných zdrojů, 55%. Srovnatelné instituce, například v Německu, mají toto financování na úrovni 75-80%, někde i více. Takže skutečně je potřeba říct, že je to velmi efektivní instituce. Ale právě proto, že je takto úsporná už v této chvíli, tak každý milion, o který dostane tato instituce méně, tak znamená omezení jejího potenciálu i třeba se zapojit do evropských projektů, čerpat evropské peníze, což samozřejmě poškozuje českou vědu jako takovou, ale i českou společnost, protože Česká republika nemá zlatý a zlaté doly, nejsme v Perském zálivu. My to, co máme, jsou naše hlavy, jsou naše ruce a myslím si, že by mělo být bytostným zájmem každé vlády podporovat vědu, výzkum a inovace, protože to je do budoucna v podstatě jediná možnost konkurenceschopnosti České republiky a tedy zajištění hospodářského růstu a životní úrovně každého občana České republiky.